Jsme Zdenek a Petra. Cestujeme v obytné dodávce a v létě jsme si splnili velký sen. Vydali jsme se do větrného Dánska, po pár dnech jsme se přesunuli do Švédska a jako další destinace jsme zvolili Itálii. A v dnešním videu se podíváme na místo, kde jsme se cítili skoro jako Robinzoni. Stacy, vyspinkaná do růžová? Ani ne, co? Ahoj, vítejte u nového videa a my jsme se dneska rozhodli, že se přesuneme směrem k moři a to z toho důvodu, že na severu u jezer se nedá všude koupat. Buď to stojíme moc daleko, nebo je tam zákaz koupání, anebo tam nesmíme se psem. Takže to balíme a uvidíme se u moře. I'm sorry for the change in the things I say. It's not that I don't notice, to me it's still the same. If I don't show a sign, I'm leaving my love blind, expecting you to read my mind. Well, I hope that you know that I hear that I don't let it show that I want you. There's not a way to explain that it can't. Pamlsek? Pojď. Šikulka. Macko, co jsi nám to tady dones? Kláru. When you dress up for the night and I don't say a word, it's not that I don't know this, but still you should have heard. Complacent in the way I see you every day. Well, I don't wanna throw this away. Jestli budete někdy na severu Itálie a budete se chtít vykoupat na krásném místě, tak mezi Benátkami a Ravenou zhruba v půlce leží Strada Provinciale a je to tady super. Můžete nechat dodávku hned u pláže a jít se vykoupat. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Tak chcete jsi dobrý bývák? Hezky to postavil paníček. Pokud se sem někdo vydáte, tak přímo u téhle koule můžete využít námi postavený bejvák a takhle od něj jsou spodní proudy, takže můžete plavat s protiproudem. Jedu, jedu, jedu!